na mobilne.cz. Já se vám hlásím z Veletrhu Třesov Las Vegas a jsem právě na stánku ZTE, kde v ruce držím nové ZTE Nubia 5S. Nubia je značkou, kterou ZTE používá pro svoje nejprémiovější telefony, kterým skutečně model 5S je. A neponechává nic náhodě, co se týče funkční výbavy. Jedná se o špičkový telefon s 5-palcovým Full HD displejem, který má opravdu zajímavé podání barev a dobré pozorovací úhly, i když ten jas by mohl být o něco lepší. Designově se jedná o poměrně střízlivý telefon, elegantní a v ničem nějakým způsobem nevybočuje z řady. Oceňuji tenké rámečky kolem displeje, což jasně ukazuje, že se ZTE posunulo od toho spíše ošklivého káčátka, jak bylo známo ZTE v minulosti k výrobci, který opravdu umí dělat špičkové telefony. Což dokazuje i další výbava tohoto přístroje. Máme zde Qualcomm Snapdragon 800 procesor, samozřejmostí je také veškerá funkční výbava, co se týče fotoaparátu, který máme zde na zadní straně a který má 13 megapixelů rozlišení, a na přední straně máme 5 megapixelový fotoaparát. Stojí za zmínku, že zadní fotoaparát je chráněn safírovým sklíčkem, které by mělo být odolné proti poškrábání. Bohužel nám fotoaparát trošku výrazněji vystupuje z jinak tenkého profilu 7,6 mm, takže toto by mohlo vyřešit ZTEčko příště trošku lépe. Jinak ale ke konstrukci nemám sebemenších připomínek. Telefon je elegantní, dobře zpracovaný, tenký a hmotnost 126 gramů je opravdu velice příjemná. Čeho bych se ale obával, je baterie. Pouze 2300 mAh u takto výkonného telefonu se ve Full HD 5-palcovým displejem asi nebude zajišťovat nějakou převratnou výdrž. Vidíte, že tady máme takové to ikonické červené tlačítko, které máme u všech telefonů řady Nubia, které je potom doplněno o takovéto tyto dvě senzorová tlačítka po jeho bocích. Ještě se podíváme na prostředí telefonu, kde mě zaujala zejména jedna věc. Vzhledem k tomu, že má telefon už 5-palcový displej, což by mohlo být pro někoho problémem ovládat pohodlně, připravilo ZTE celkem povedený mod pro jednoruční ovládání. Zapnete ho tímto způsobem, že si stáhnete horní lištu a zde zapnete mod One Hand. Pokud ho zapnete, tak jenom připomínám, že nemůžete používat rotaci, protože jak se uvidíte, tak tento režim právě využívá čidla na klopení telefonu a pozná, jakým způsobem telefon držíte. To znamená, že pokud takto telefon držíte a vidíte, že nemůžete stáhnout horní lištu, protože tam jednoduše nedosáhnu, tak uděláte toto. A celý displej se vám zmenší do tohoto malého okna, kde můžete dělat cokoliv, co byste dělali na samostatném velkém displeji, otevírat aplikace a tak podobně. Dost mi to připomíná Samsung Galaxy Note 3, který má něco podobného, akorát s tím rozdílem, že zde to máme aktivováno gestem nebo pohybem. Je to každopádně zajímavá věc, tímto způsobem se zase vrátíme zpátky, případně to samozřejmě funguje i na levou stranu. Teď zrovna ne. Ale před hloukou, jak jste si mohli všimnout, to fungovalo, teď to znova funguje. Příjemná věc, která může trošičku ulehčit používání takto velkého telefonu. Jinak tedy telefon má opravdu špičkovou výbavu, co se týče dat, nechybí například ani NFCčko a spoustu dalších věcí, takže toto bude opravdu prémiový telefon od ZTE, který by se možná měl dostat na náš trh vzhledem k tomu, že se telefony Nubia právě začínají i na našem trhu postupně objevovat a prodávat. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého dalších videí na mobilne.cz odsud z Veletrhu CES Las Vegas.